Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešního Trading Room Plus. Jmenuje Václav Husník a vítám vás na dnešním Trading Room Plus. Pro ty z vás, kteří mě ještě neznají, já se věnuju tradingu více 15 let. Mojí hlavní zálibou jsou volatilní trhy, což znamená, že sleduju právě volatilitu neboli price action, což je asi volatilita, asi základ jako price action. A v podstatě tyhle ty metodiky tomu, abych mohl skalpovat nebo případně dělat intradenní obchody i swingové obchody na trzích, které právě tu dynamiku toho trhu, tu volatilitu mají. A díky tomu, nebo za pomocí těchto základních metodik typu, že mě zajímá pouze změna, cenová změna v rámci toho trhu, tak jsem schopný a věnuji se i tvorbě nějakých strategií, věnuji se tvorbě právě i automatizovaných obchodních systémů a EAček. Tímhle tím hlavním tématem, kterým my se tady zabýváme od začátku roku, kde už máme zhodnocení více jak 60%, tak máme za pomoci hedgingu a spreadového obchodování. Všiml jsem se, že například v komentářích na YouTube, kde můžete sledovat záznam tohoto webináře, případně můžete dát like nebo odběr, nebo určitě dejte odběr, aby vám případně potom chodí notifikace o tom, že ten záznam jsme nahráli a vy můžete sledovat. Všiml jsem se, že v komentářích se mě hodně lidí ptají, jestli používám stoplosy a tak dále. Bylo vidět, že pravděpodobně asi nesledovali celý ten webinář, protože o tom dost často mluvíme. Stoplosy se samozřejmě používají, ale jenom v určité fázi vývoje toho obchodu, což by se mohlo jevit, že stoplosy nepoužívám, ale od toho tam mám ty automatizované obchodní systémy, aby v případě potřeby ten obchod zhedžovali a ne, abych ukončil případně v ten moment nějakou ztrátu nebo něco takového. O Purple Trading, tak pro nás, pro všechny tradery je strašně důležitý, že to je čistý STP model. To, co je nejdůležitější, tak je pro nás exekuce a technologie, to znamená rychlost, případně té exekuce, za jak dlouho ty naše obchody se zrealizují, že všechno funguje rychle a bezpečně. A bezpečí regulace, tak to samozřejmě díky tomu, že jsme rezidenti Evropské unie, na nás na všechny se staví určitá pravidla a je dobré v podstatě tím pravidlům víc říct, že i ty brokeri, nebo ten broker, jako je Purple Trading, tak je schopný je reflektovat, případně jít tomu velmi naproti a zároveň vlastně dodržovat tu službu tak, jak ji potřebujeme v tom ideálním stavu a nejlépe. Myslím si, že k tomu je velmi přidanou hodnotou empatie, lidský přístup, což třeba můžou projevit právě tyhle ty webináře, například jako jsou dneska v 17.30 Fundamenty s Jardou a Petrem. Jestli si na mě nedíváte po delší době, nebo jste tady třeba po prázdninách, uprostřed prázdnin jsme se rozhodli, že přeskočili kluci na YouTube, takže vlastně nefungují ty staré odkazy, fungují ty odkazy, které vám vždy přijdou, nebo případně můžete sledovat na YouTube rovnou proklikem na YouTube a najít si tam Fundamenty v 17.30 s Petrem a Jardou. Jarda v obchodu je DAX každou středu v 8.55, scalping na CTraderu ve čtvrtek v 15.15 a v pondělí tam máme obchodování na Zdaku v 15.25 s Jardou. Trading Room Plus od teďka pravidelně zase se mnou a uvidíme se takhle častěji a častěji a častěji. Teď jsme měli nějakou pauzu a dnešním hlavním tématem právě bude DAX a zlato. Na co bych vás rád pozval, tak určitě se podívejte na naše Purple Trading Cluby, pokud ještě nejste registrovaní, registrujte se, případně si můžete zadat židličky. Těším se na vás, na členy ve středu, zítra, kde máme už mimochodem plno. Takže určitě se podívejte na další termíny. Termíny už jsou vypsané na internetových stránkách, jestli se nepletu, do konce roku, takže určitě si rezervujte židličky, jak můžete vidět i na těch fotografiích, je velmi plno a myslím si, že aktuálně do konce roku budou velmi žavé diskuze. Co byste určitě měli vidět, tak je e-book verze 2024, jak obchodovat akciové indexy. Je tam trošičku optimalizace těch strategií a tak dále. Určitě byste si ho měli stáhnout. Z vás, kteří se sledují, tak určitě víte, a je dobré to ale i zopakovat, že veškeré informace, které tady řeknu, tak slouží čistě k edukativním záměrům. Nejsou to investiční doporučení, není to k tomu, abyste okamžitě začali na ránem účtu dělat to samé, třeba co dělám já nebo mý kolegové. Prosím, určitě to vždycky na začátku vyzkoušejte na demo účtech, případně nade mnou máte možnost tlačítka, abyste si mohli stáhnout demo účty nebo případně vyzkoušet, co je potřeba. Tak, v tenhle moment už se díváme do platformy. Jestli se nepletu, měli byste všechno vidět. Karle, zdravím i vás, těším se zítra. Posílám tady ještě jednou ty, o čem jsem mluvil, odkazy do chatu.
Poprosím vás, v průběhu teďko té mé půl hodinky, kdy třeba se budu věnovat tomu DAXu, pak bych chtěl přejít ke zlatu. Určitě pište, o jaký trhy chcete probírat, o jaký trhy máte zájem. Teďko jenom v rychlosti teda povím, na co se díváme, tak je M30, DAX. Po tom, co jsme se zažili ten hezký průvan směrem dolů, ta korekce, která byla o hodnotě zhruba 1500 bodů, tak jsme to pomaličky vytáhli zpátky nahoru a můžeme vidět, že jsme v podstatě na těch vrcholech. Nejsme samozřejmě na těch ATAčkách, ale jsme na tom vrchním bodu toho range, kde jsme se předtím pláceli několik týdnů. Pojďme se na to podívat trošku blíže a pojďme se podívat na ten open. Máme 9.01. Já osobně jsem trošku skeptický, protože ten trh, vlastně ten trend i ten indikátor, který tu máme, který takhle můžeme schovat a můžeme se znovu nahodit, tak můžeme vidět, že velmi je to daný, jo, ve smyslu toho, že nejsou tam nějaké šance, nějaké pokusy, výraznější pokusy prorážet vlastně prorážet ten trend jako takový. Když se na to podíváme, za mě bychom se museli podívat trošku dál do minulosti, můžeme si tady vzít tyhle ty supporty, které jsme si tady kreslili, máme tady nějaký bloky, můžeme vidět, že vlastně to, ten webinář, na který se případně můžete podívat záznamu, jsme pohybujeme na stejných cenách jako teď, my jsme vlastně teďko dva týdny jsem já nevysílal a máme tady takovýhle krásný obrovský pohyb, který jsme v podstatě, nebo já jsem ho jakoby prošvihl. Nemusíte se bát, využíval jsem ho na jiném účtu, na svém, který obchody. Není to úplně tak pozitivní, jak by se zdálo. Já stále jsem nakloněn tomu, že má přijít nějaká korekce i kvůli tomu, jaký tam teď je ten trend, ale na rovinu to načasování se mi úplně nepovedlo. Zároveň jsem měl takový letní režim, takže i ty obchody, které tam mám, jestli jsem to jsou dva konkrétně na DAXu, mám tam nějaký drawdown, mám tam nějakou otevřenou ztrátu, to klidně se můžu pochlubit. Není to nic ale závažného, ještě musím zaklepat stále, ale zároveň není to už nic jako příjemného. Je to o tom, že jsem stále čekal prostě po každém tom vrcholu nějaký náraz, nějakou tu korekci. Měl jsem, ten trh jsem si úplně špatně přečetl. Je to z toho důvodu, že léto, teplo, voda a přesně jak psal Karel, tak i kaplička a tak dále. Nějaké bohulibé činnosti. Pojďme se ten graf přiblížit, pojďme se něm zorientovat, co tam dneska zkusíme nebo neskusíme, jestli vůbec tam něco zkusíme, jestli tam případně nějaký signál vůbec bude, zkusíme si tady udělat, to je taková prazdášní support zóna. Tady máme miniaturní gapík, máme tady nějaký open, aktuálně máme nějakých 30 bodů za sebou od high low, ta volatilita tam není úplně extrémní, na druhou stranu bavíme se o prvních 3 minutách, takže to není úplně co rozhodovat. Já bych tam možná zkusil rychlej shortík, protože to vypadá na tom middle pointu v rámci té svíčky, mohlo by se to trošičku tvářit. No, moc se to tam netváří ve finiši. Karel píše, že už short to je, super, to je dobrá zpráva, si myslím, ale kam až to táhnete? Kam až máte target profit? Fibo 50, jasně, a to je na které ceně, ať si to tam nemusím vkládat. Já když to oddálím, jestli to tam prostě nějak je tam moc prostoru nahoru, když tam dáme pětku, můžeme vidět, že tady máme nějakou lokálku, já se tady zkusím v rychlosti udělat na té M5-ce. Tak, dostali jsme target, tady máme nějakou rádoby rezistenci z M5-ky, takže opravdu velmi rychlý obchody, žádný brutální dlouhý target, profity se tam konat nebudou, budou to spíš nějaký lokální. Mě by možná zajímalo, teďko tady vlastně, co se bude dít. Tohle to je širší pásmo toho supportu. Můžeme vidět tady high, tady máme jakoby high, tady máme low. Ty svíčky tady krásně navazovaly. Máme tady ale průraz, tím pádem by se to teoreticky nemuselo platit. A máme tady opět další low. Ale když se podíváme na ten průraz, tak on se nám krásně zasekl z tohoto bloku. Takže tady vlastně ten support potenciálně mohl být od této velikosti, já tam zkusím dokreslit,
toho, co nás zajímá, toho, jakým způsobem reagoval ta spodní hra na toho supportu. Tudíž, kdyby nám tam ten trh dorazil, což už se nám krásně odrazil, šel nahoru, bychom se mohli bavit o potenciálně velmi rychlém buy v rámci té zóny, kterou tady teď máme. 18455 máte target, to máte interně krásně, si myslím, docela načasováno. Docela by mě zajímal ten input, proč jste vstupoval a hned po openu jste dal short, nebo jak to bylo načasované. Tak. Jak jsem sliboval, my se dneska budeme určitě bavit i o dalších trzích. Já můžu říci, že vývoj na zlatě, který jste určitě všichni sledovali, tak byl velmi zajímavý a máme tam spoustu upgradeů i v rámci pozic, takže můžete pomaličku, nebo respektive už asi možná i trošku vidíte nebo respektive ze spodní části mého grafu. Teďko aktuálně, ještě když se vrátím k tomu trhu, co jsme dostali ten target, dostali jsme target 2276 čistého, účet nám vyskočil na 822 761 korun. Myslím si, že když si vzpomenete, tak na začátku roku jsme tam měli nějakých 500 tisíc, to potvrzuje to hezké zhodnocení. Zatím se teda pohybujeme v tomto range, můžeme potenciálně vyzkoušet s nějakým rychlým obratem nebo rychlým riskem, případně tu otočku nahoru, uvidíme, co to přinese. Karel píše, že obchoduje podle SMCčka a jo, hned po openu na týdenním high. Jste dal short na týdenním high? To mi nějak nevychází. M30, 9, 8, 6, 5, 15 a high. A to není týdenní, že jo? To je trošku výše. To je taky výše. To je spíš nějaká lokálka. Tak, já budu musel se přetnout graf rychlosti, aby se mi načetl. Tak, jak se vždycky tady oddálím, tak už mi jde přidálit. Jo, z 5 minutovky, rozumím. Tak, mě teďko ten DAX nejde přiblížit. Rychle tam bouchnu teda ještě jiný. No, moc mi to nezvládá ta platforma. Asi by musel jiný počítač. Stále se vidíme v tom prostředku. Máme tady opravdu spoustu otevřených grafů. Tak, ale už konečně se nám to načetlo, můžeme přibližovat. V podstatě se tím držíme teda uprostřed toho našeho openu. Máme 9.10, 9.09. Krásně nám tady zareagoval. Pojďme se mezi tím teda možná podívat. Nebo si počkáme. Jasně. Otevřeli jsme novou svíčku. Hezky, hezky nám s průrazem dolů. To bude tlačenka ještě dolů. Tak, to tam trošku nastává. Oni se ale o pár bodech. Není to nic zásadního. Mě by zajímalo, co se stane tady teďko v té zóně, kterou máme tady dole nakreslenou. Za mě nejsem úplně přesvědčený o tom, že je tam průraz, na druhou stranu je vyplněná, teoreticky už bychom díky tomuhle tomu knotu, co tu máme, se nemuseli bavit o tom, že by to nějak složitě mělo se tady vyplňovat exekuce a potenciálně nějak odrazit aspoň trošku nahoru, naopak to může být čistý průraz dolů. Na druhou stranu jsme v uptrendu, takže uvidíme.
Když už bychom se teda bavili o nějaký buy pozici, tak opravdu zase úplně dole, rychlá nahoru, víc si prostě pár do 10 třeba bodů, případně rychlá otočka. Já použiju teda v tom EAčku open reentry a budu to otáčet směrem dolů v rámci toho průrazu. Tak. Na M15 to zatím vypadá přesně jakoby, jak jsme se, jak si říkáme, na té zóně. Pomalu se tam blízíme té hraně. To bude velmi zajímavý sledovat, jestli se mi podaří to vůbec zavčasu zobchodovat. Vidíme, že ty knoty jsou minus spread, minus nějaký budget. V podstatě se tam teď máme svíčku na M5 krásných nějakých 15 bodů, což je docela dost. Za minutku to zvládla. A už nám to utíká. To už pro nás, pro ten vstup jako takový nevypadá dobře, protože my vlastně vidíme po několikátý, samozřejmě je to M5, 5 minut se nám bude vykreslovat ta svíčka, ale už vidíme, že tam ten knot po několikátý v podstatě atakovalo, teď už máme dokonce i ten směr nahoru. Za mě, tím pádem pro mě, vlastně to, co jsem tam hledal, ten potenciál jako takový, on nastal, ale já jsem v tom trhu ještě nebyl a tím bych do něj vstupovat na základě toho, co jsem tady nakreslil, neměl, protože přesně tenhle ten pohyb o velikosti já jako plácnu z toho low, teď je to 9,6 bodů, což potenciálně, jak jsme se bavili třeba do 10 bodů target, tak ten by jsme tam využili. Za mě tím pádem se můžeme bavit potenciál směrem dolů, ale na druhou stranu zase, jo, nezapomínat jsme v tom trendu, teoreticky můžeme narážet na tadyhle ty high, měli jsme tady několikrát s nimi v tom premarketu docela problém, můžeme vidět, že ten range tady vlastně je s tou spodní zónou, co jsme se tady dole vykreslili, tak je to o velikosti nějakých 30 bodů, co nás tady potenciálně čeká, od průrazu semit 8 bodů, můžeme zkusit rychlej short, necháme ho pohybovat se v té zóně. Co se teďko stalo, máme nastavený target profil, vidíte, doufám, že dobře vidíte, tady vlastně má takovou světrou modrou, kde bych potenciálně hedžoval, to znamená, že bych hedžoval v této range zóně, což za mě samozřejmě může svádět k myšlence toho, že to potenciálně není to pravý ořechový, to, co jakoby člověk chce. Na druhou stranu musíme si ale uvědomit, že ta range zóna jako taková, nebo jednak takhle, ten open reentry je vlastně v pohyblivý, jo, to znamená, on se může, nebo on se pohybuje současně s pohybem toho trhu, to znamená, když se chytíte nějaký prudký trend, pohybujete s tím, blahopřeju, tak 25 z doma, já jsem myslel, že jste psal ten target 55, máte pravdu, já jsem rozuměl, jasně, hezký obchod, gratuluju. Myslíte 20 bodů nebo 22 body pips? V tomhletom směru jsem potenciálně, když se vrátím tomu obchodu, bavíme o tom range, já bych samozřejmě, kdyby se mi to zahedžovalo, můžu vlastně tu buy pozici tady zavřít s nějakým malým ziskem, využít třeba případně do protipohybu, dát tam další short pozici. Když uvidím, že ten range tam opravdu bude, že se mi vlastně teďko ten trh vrátí do toho high, co jsme vytvořili hned po tom openu, a potenciálně by tady setrval, neměl by nějaký trvalejší průraz, tak můžu využít ten range dip. Nahoře se snažím prodávat a dole se snažím nakupovat. Teď nám to hezky vyskočilo, teďko samozřejmě můžete vidět, že já se tady snažím o ten průraz pro těch pár bodů dole, což na druhou stranu riziko, potenciál strašně jako to můžu jít nahoru, ještě jak jsem mluvil o tom uptrendu, ale na druhou stranu ten průraz jako takový tam může být i nějaký lokální, jo. Tohleto, co my jsme se tady teď jakoby nakreslili, tak jak jsme se bavili, za mě ten potenciál toho už je vlastně jako využitej v rámci té buy pozice, nebo té buy pozice. A já bych se osobně spíš bavil o tom, jestli, když to oddálím, ten range naopak nebude o velikosti třeba těch 38 bodů, protože vlastně my se tady teď bavíme o rozdílu nějakých 29 a 38, což není nějaký zásadní číslo.
ale ten rozdíl to může udělat a v té matice to je potom důležitý. Proto pro mě bylo teďko zajímavější ten short udělat zde, s tím, že počítám, že potenciálně zde bych si ten trh teda zahedžoval. Pokud by se tak stalo, tak sleduju, jestli opravdu bude prorážet, nebo naopak se budeme bavit o tom, že se bude pojevovat v range. A pro mě to znamená, že si připravím, nebo případně bych si vybudoval další následující pozice do toho pohybu. To znamená, já si tady můžu už teď například pro tu teorii, kdy můžeme tady vidět teď tu modrou čáru, připravit třeba i lehce nad další obchod, součástí vlastně nějakého celku. Rovnou si posunu ten target například na ten break-even vlastně té pozice, co už tam máme. A tohle by pro mě znamenalo, že bych teda měl otevřenou ztrátu 30 bodů, měl bych potenciální, nebo měl bych pozici pro budoucích 35 bodů a zároveň vlastně by jsem se tady snažil zbavovat té buy pozice v nějakém otevřeném zisku. Tedy bych vzal, pokud by ten trh šel dolů, bych vzal 35 bodů do zisku a vzal bych ještě potenciál nějakých pár bodíků z této short pozice, kterou jsem si vytvořil. Což pro mě samozřejmě, když se bude bavit o range, který tam pravděpodobně dneska může nastat, může být vlastně ten celodenní potenciál, nebo v rámci dopoledne, celodopolední potenciál na tom trhu. A vlastně jsem si to teďko vlastně připravil a mám nějaký plán na příštích XY hodin. Jasně, relativně rychle jsem ze skalpu skočil do dlouhodobých nebo intradenních až delších obchodů časově, ale mě to vlastně nevadí, protože od začátku, když se vzpomenete, tak já tady mluvím o tom, že i když dělám ty skalpový obchody, tak tím, že to řídím ručně, tak já mám stejně setup v rámci intradenních obchodů. Právě z toho důvodu, kdy se může stát, že s oblibou vstupuju do toho trhu až po 9.30, kdy ta volatilita se velmi výrazně zmenší, sklidní a poté opravdu ty trhy my, nebo ten potenciál těch obchodů trvá i třeba několik hodin. A v momentě, kdy trvá právě několik hodin, tak potřebuju ten intradenní obchod, protože ono si to chce někam srdcá, ale srdcá se to pomalu a udělá to pohyb třeba dneska, ten DAX nám dělá radost, nebo ne dneska, ale posledních dnech, týdnech nám dělá radost a pohybujeme se třeba i kolem 300 bodů. Ale teď, co máme ten uptrend, když se na něj podíváme trošku zase z dálky, dáme jen 30, tak můžeme vidět, že oproti tomu dni, tak kdybych vzal teda high a low, tak tady máme nějakých 150 bodů. Vypadá to, jako kdyby v tom uptrendu právě ten potenciál, ten drive, jako kdyby se mu vracel do nějakého normálu a není tam ta panika, když ten trh padal a byly tam právě ty velký čísla v rámci té volatility. Takže za mě dneska to, co jsme se tady nakreslili, aktuálně si myslím, že ta cena 18486 kolem tí 500 až dolů na těch 550, jak třeba psal právě Karel, něco takového 555, tak se můžeme bavit orange. Samozřejmě, já se můžu mýlit, můžu to úplně prorazit a já v podstatě nemám nic jednoduššího, než při tom průrazu se táhnout k tomu kulatému číslu 18500, otočit směr těch pozic, to znamená, mě se zajedžou ty pozice, budu mít short, bye. Respektive budu kreslovat tady, ale abychom si rozuměli, že tam jsou ty shorty. A já vlastně zavřu ty, realizuju ty ztráty nejdřív na těch pozicích a nechám si ty bye pozice s tím, že akumuluju právě nějaký profit, když bychom to spočítali nad cenou 30, 39,40, kdyby to bylo a máme to odsaď. Jo. Takže nějaký profit by tam byl, nebo nula by byla až 18 530,520, něco takového, pro tu spodní pozici, potenciálně cokoliv nad už by byl právě ten větší profit, kdyby jsem potom chtěl mít jakoby to RR 1:1, tak ta matika zase kouzelně vychází na nějakých 18 550, což by znamenalo vůči té mé short pozici pohyb nějakých zhruba 100 bodů, oproti Openu by to znamenalo rozdíl bodů 170 za ten den, oproti Low, což už může být zajímavější, by to znamenalo nějakých 190 mezi High a Low, což už zase je trošku na hraně. Proto vlastně ta short pozice je riskantnější, ale zároveň furt v té volatilitě a v té matematice té volatility, co ten trh může dělat a co může nějakým způsobem přinášet, tak se relativně držíme na úzdě. Kdybych ten short dělal někde tady níž a furt bychom se bavili o tom, že tam je uptrend
a bavili bychom se přesně tady o té matice, tak vlastně už by mi ta matika vycházela, dá se říct, hůře ve smyslu toho, kdyby jsme dodrželi ten uptrend a bavili bychom se o tom, že ten, to dnešní high by bylo třeba 18 550. Tak už v té matematice furt bych byl v rámci toho hedgingu v pohodě, protože vlastně posouvám těch 30 bodů jenom jako nahoru dolů, jakoby v jakým pásmu, a to je pro mě důležitý. Ale na druhou stranu ten potenciál toho zisku tady by byl výrazně menší oproti tomu potenciálu toho drawdownu, kterých je teď těch nějakých 30 bodů něco takový. No, takže když třeba potom počítáte ty RRK, dáváte si do kupy ten setup právě třeba i pro tady to EAčko, protože spoustu z vás používá, tak je důležitý přemýšlet nad tím, jsem na nějaký ceně, je nějaká potenciální volatilita na tom trhu, může to udělat tolik a tolik, takovýhle makovýhle pohyb. Jsem schopný potom s tou následující pozicí, kterou bych když tak otáčel do toho trendu, se dostat na nulu a nějaký pozitiva, nějaký zisky. A je to opravdu teda, když to řeknu, pozitivní RR, to znamená, že to, co já bych měl v otevřené ztrátě, tak já potom ale připíšu do zisku na tom reálném účtu. Proto ten účet, protože tohleto se snažíme dodržovat tuhletu matematiku, tak proto ten účet od začátku roku vyskočil na těch 60%. Vzpomeňte si, uděláme tady pár obchodů v rámci skalpové metodiky, relativně rychle, kde si bereme zisk, já nevím, 2 000, 3 000, někdy 5, to už je spíš to vyšší číslo, dokonce se nám povedlo, jestli se nepletu, už 10, ale to bylo takový jako rychlejší, a spíš s tou myšlenkou, pojďme se bavit o tom, že tam by to mohlo dorazit v rámci toho dopoledne, a on to tam vyskočil mnohem rychleji. Jestli se nepletu, tak to byl ten poslední webinář se mnou. Poté tu ale občas se povedou právě obchody, které já udělám už z toho intradenního úhlu pohledu po těch 9.30, kdy už právě říkám, já ho tam stejně bouchnu, ale ta volatilita tam nebude. Neměl bych, ale udělám to. A ty třeba opravdu trvají 12, 6, 24 nebo 48 hodin. A je to právě z toho důvodu, kdy ten trh se dostane do nějakého range, my tam máme spíš nějaký intraday pohyb, nastavíme nějaký target a teď ten trh něco dělá a my se vlastně s ním plyneme. A tím, že právě jsem měl třeba potenciál nějakého drawdownu, když jsem mi nikdy i nasčítal, když jsem měl třeba drawdown, jestli se nepletu, nejvíc jsme tady snad viděli 40 000 na jeden obchod, na jeden pár, a vlastně to RR vůči tomu bylo taky 40 000. Ale dost často se nám povede to, že drawdown je třeba řeknu 20 000, ale my vezmeme zisk 40-50. Jo, takže někdy máme mnohem pozitivnější ty RRka. Když by jsme mohli říci, že RRko bereme z té otevřené ztráty. Samozřejmě všichni, co mluví o RRku, tak je nastavený nějaký stop loss. Tady vlastně stop loss v tento moment není. Ten bude, až se teprve ten trh zhedžuje, tak se bude využívat stop loss jako takový. A tudíž se bavíme pouze o těch otevřených RRkách, o těch otevřených ztrátách. Máme 8.23, klidně mi napište do chatu, jestli se mi povedlo teď vysvětlit vlastně ta matematika, která je v zákulisí a vždycky by měla být součástí právě myšlení, když budu něco hedžovat, když budu něco, nebo budu hedžovat, nebo rovněno vytvářet ten spread, jako takový ten rozdíl. A potenciálně, jestli třeba nejsou nějaké dotazy k tomu, co teďko tady máme vytvořený za plán. Mezitím se zkusíme podívat na další trhy. Klidně napište do chatu. Nasdaq, krásně můžeme vidět ten brutální uptrend. Teď nám tady narází na super rezistenci, což nám samozřejmě může pomoci s tím DAXem, kdy na tom DAXu, když se potom podíváme na ten další graf, můžeme vidět, že i na tom DAXu to tak je. Já se zkusím podívat, jestli třeba v Renko grafech. Tady máme 28. To je dnešek, to je to dnešní háj. Jsou krátký renka. Tak. Euro, týdenní graf. Můžeme vidět, že ten trh nám relativně hezky vrazil nahoru a můžeme vidět, že my už ho ani v portfoliu těch otevřených pozic nemáme. Proto nám docela vyskočila tam ta otevřená ztráta. Co to pro nás znamená? My jsme úspěšně po roce a kousek zavřeli pozici, kterou jsme si definovali ve smyslu, pojďme se podívat na to, jak udělám strašně
špatný obchod, bezmyšlenkovitě loupě, byť na tom trhu jsme byli tedy otevřeni více jak rok, tak samozřejmě i tak se dá říct nějaký profit kolem 1100 korun, jestli to vidíte teď správně, tak můžeme se bavit o tom, že i tak po té delší době krásně se to povedlo. Jasně, my jsme se ho vyseděli, ale zároveň my jsme tam dělali proces toho, jestli vzpomenete, kdy měli jsme nákupní pozici, měli jsme shorty, využívali jsme nějakým způsobem trošičku ten trend dolů, zarazili jsme se, bohužel měli jsme potom práci tady s nějakou tou short pozicí, ten trh nám tady zakmitával, dostali jsme se do range, vytvořili jsme si tady právě ty supporty a snažili jsme se, když už ten nám trh zajedžoval, vzít relativně rychlej zisk, vlastně jsme se pohybovali v tomhletom pásmu potenciálu a můžeme vidět, že vlastně moc to ani neprošlo a ta pozice jako taková nám v podstatě zůstala vysoká buy, naakumulovaný nějaký zisk versus otevřená ztráta, kterou my jsme viděli vždycky na těch webinářích, proto jsme to vždycky měli v červených číslech a poté ten trh nám pomaličičku odepisoval tu ztrátu, to znamená ta mizela, a jak nám ten trh krásně tady vyskočil nahoru a dostali jsme se právě na tu buy pozici a dostali jsme se na ten malinkatej target, tak to znamená, že všechny zisky, co my jsme tvořili v minulosti v rámci těch short pozic, tak nám zůstaly versus ta otevřená ztráta z, jestli se nepletu, bylo tam třeba někdy 1200, někdy 900, tak se dostala na nulu a jak se dostala na nulu, tak tím pádem ty předchozí zisky jsou ty zisky a my tam máme opravdu zisk. A zase to je, jako tam vychází pozitivně jedna ku jedný. Myslím, jestli vidím dobře, vidím tam nějakých 13 do plusu, tak nějakých potenciálně jedna ku jedný. Takže dobrá zpráva na tom eurodolaru. Já mám z toho osobně radost, protože fakt jsme tam byli rok, a za ten rok jsme tady toho moc neudáli. Ten potenciál tam byl, pojďme si ukázat, že na eurodolaru se dá obchodovat, ale udělali jsme obchod na týdenním grafu, což samozřejmě potom znamená, že opravdu uděláte obchod za rok na eurodolaru. Tak. Andrea se mě ptá, co znamená hedžovat, prosím. Hedžovat znamená, nebo takhle, první odpověď je, podívejte se na naše stránky, podívejte se na e-book, jak hedžovat. Jsou tam dva webináře, jak hedžovat se mnou. Tam je teorie a případně jakoby, nějaký metodiky, jak se dá používat. A co to znamená? Ve zkratce, v rychlosti, hedging znamená, že vytváříte buy a short pozici. To znamená, tak jak můžeme vidět na tom DAXu, já mám short pozici otevřenou, budoucí short pozici a zde v těle těch cenách, teďko, co mám teďko ten kurzor myši v grafu, tak uvidíte modrou, světle modrou čárku. Za pomoci toho AAčka, který tam mám, znamená, že vytvořím buy pozici. V ten moment na DAXu moje marže se sníží na nulu v rámci té buy a short pozice a budu mít marži jenom té potenciálně, když se mi otevří ta další short pozice. Pro mě to znamená, když mám buy a short pozici, že mám otevřený zisk, který zůstává stále stejný, pokud se nemění výrazně spread. Čím bude větší spread, tím se mi bude změnit ta ztráta. A nemění se v rámci ale pohybu toho trhu jako takového, nebo vývoje toho trhu jako takového. A já můžu s tou pozicí pracovat někdy v budoucnu nějak následně. To znamená, tam zase navazují nějaké další kroky. To už ale je součástí strategie, hedging jako takový, nebo spreadový obchodování je metodika nebo nástroj, jakým se dá pracovat na těch trzích. Britská libra, vidíme taky průraz, dokonce s nějakou korekčičkou, teď tam máme směr nahoru. Já si myslím, že aktuálně se můžeme bavit o té následující rezistenci, která tam je. Andreo, není zač, že vysvětlení. Kdybyste měli nějaké dotazy, klidně pište, nebo případně napište, a posílal jsem odkazy do chatu, kde právě najdete ty webináře, nějakou historii těch webinářů, i ty edukativní, je tam na mě e-mail, klidně pište, volejte, rádi pomůžeme. S&Pčko týdenní graf, můžeme vidět, že jsme kousek od těch ATHček a můžeme se bavit případně pro otestování těch ATHček, ne nějaký třeba průraz a vytvoření nových. Já si myslím, že ta pozitivní nálada, která tam je, tak tam může být. Když se teď vrátím na ten DAX, tak můžeme vidět, že se mi ten trh zahedžoval. To znamená,
Můžeme teď vidět tu buy pozici, kterou tady mám. Můžeme tady vidět, že mám tady potenciál toho shortu. Já si teď s dovolením zavřu ten short. Pardon, ten short si nezavřu, ten target profit jsem dával pryč, který tam byl nastavený. A necháme ten trh v tenhle moment, co mám otevřenou ztrátu, dohromady nějakých 19 776, něco takového. Necháme ho teďko být. A budeme se držet toho plánu, o kterém jsem tady mluvil předtím. Uvidíme, jestli se dneska podívá ještě trošku vejš. Pokud by tam byl nějaký potenciál toho, že bys tady odrážel, mám tam tu short pozici a zároveň by jsem se chtěl zbavovat té buy pozice. A poté ten pohyb směrem dolů na tu cenu o těch 30 bodů dolů a stačí mi opravdu na tu cenu 18 450, bohatě můžu zavírat target profit jedné short pozice a můžu zavírat short, ten target profit té pozice, kterou mám teď v tom hedži, v tom spreadu. To znamená, tenhle ten rozdíl, který teď ukazuju v grafu, těch 29 bodů, je pro mě stále otevřená ztráta a není to ztráta, kterou já si připíšu právě kvůli tomu, že bych zavřel tu pozici. Já samozřejmě můžu tady dát tlačítko kdykoliv, close, všechno a tím pádem bych se zbavil těch pozic, zbavil bych se short, buy a toho potenciálního dalšího shortu a vlastně bych přijmul tu ztrátu a řekl si, OK, úplně špatně jsem to dneska přečetl, prdím na to. I to se občas musí stát, i s tímhletím občas musíme počítat. Za mě ale teď bych chtěl využívat ten range, a chtěl bych si právě trošku s tím pohrát. Pokud by se tak nestalo a ten trh by opravdu furt ještě pokračoval dál a dál nahoru, pro mě je to značka toho, že v této zóně plus minus tady teď pár bodíků kolem té pětistovky nebo mezi tou pětistovkou, kdy jsme teď na ceně 84 až těch 500, já bych ten směr překlápěl. To znamená, klikl bych si na tlačítko Open Reentry, abych zahedžoval i ty druhý obchod, a okamžitě bych se snažil ty short pozice zavřít, tím bych si odečetl svůj zůstatek na svém účtě, vlastně bych přijal tu otevřenou ztrátu a za pomoci toho EAčka, za pomoci těch dvou buy pozic, by jsem teprve odmazával tu ztrátu po nějakou konkrétní částku na tom cenu toho trhu, až teprve poté by jsem se dostával do těch kladných zelených čísel, do těch čísel, které by byly pro ně pozitivní. A to je, jak jsme se bavili, někde nad 18 520, takže 18 550, dejme tomu něco takového, ten pohyb, ta volatilita denní, jak jsem říkal, 150, 190 bodů, tak potenciálně tam bych měl nastavit targety a zbavil by jsem se toho a vlastně bych na tom i tak vydělal. I když jsem nejdřív prodělal, nebo měl jsem otevřenou ztrátu, potenciálně jsem prodělával, tak nakonec bych vydělal. Je to vlastně z jednoduchosti, když se na to podíváte, tak je to stejné, jako když otevřete short pozici a máte dlouho třeba otevřenou ztrátu a vyčkáváte, až ten trh opravdu s vámi půjde. Tady vlastně se snažíte do toho vstupovat s dalšími pozicemi, třeba těmi buy pozicemi, těmi kontra pozicemi a snažíte se využívat ten pohyb, který jste na tom trhu neočekávali nebo naopak očekávali, lepší, když ho očekáváte a využíváte ten pohyb v rámci toho, že máte připravený ty pozice tak, jak chcete, a tím hedgingem využíváte a vlastně hledáte případně nějaký high, nebo naopak hledáte to low, nebo naopak obchodujete v tom range, kdy máte nějaký high, low, a v tom zakmitávání využíváte to, že když se třeba na poprvé netrefíte na přesnou cenu nebo něco takového, můžete za pomocí tím hedgingu tam mít třeba trošičku víc pozic, ale s nulovou marží potenciálně ty otevřené pozice, který tam budou v tom kontra, vám můžou něco vygenerovat, takže vlastně máte třeba zisk definovaný na 10 bodů, ale vy si takhle vlastně vezmete místo jednou 10 bodů, tak si vezmete 15, jo, nebo 12, nebo 2x20, jo, vlastně je to o tom, jak s tím hedgingem pracujete a co na tom trhu vidíte. Je tam strašně moc možností a dá se to přizpůsobit jakékoliv strategie. Hedging jako takový je opravdu jako metodika, nějaký nástroj. Když se podíváme na ten DAX, týdenní graf, vidíme, že jsme jaký kousek od těch ATHček, pravděpodobně opravdu jakoby ta korekce, která tu nastala, ten pík, vrátili jsme ji zpátky, může naznačovat, že se podíváme na ty high a na ty ATHčka. Za mě spíš by to naznačovalo, máme tady obrovský range, ve kterém jsme se pohybovali několik týdnů a já osobně si myslím, že se podíváme třeba na nějaké jako lokální vrchol, dostaneme se do toho range, půjdeme chvíli doprava, budou se nám blížit americké volby a ta volatilita
nám pomaličku bude vlastně ustávat a ustávat. Tak, konečně zmiňované a slibované zlato. Když se na ně podíváme, tak opravdu i během toho dneška nám teda krásně jde. Můžeme vidět, že na tom zlatě máme tenhle ten moment nastavený už target profity na těch short pozicích, velmi úzké, zároveň, nevím, jestli na to dobře vidíte, já dám pryč tohleto, zároveň můžeme vidět, že máme tady buy pozice, pro ty z vás, který mě sledujete pravidelně, a jestli si vzpomenete, tak právě do zlata jsme vstupovali na základě vašich indicí, že jste si přáli podívat, ať se podíváme na zlato, ať se na to uděláme analýzu. Nevím, jestli tady dneska je člen pán, který právě psal, že už zlato shortuje. Ten vývoj teda relativně by mě zajímal, jak to dopadlo, jestli už je venku nebo ne. Potenciál teda, jak jsme se bavili, blížíme se k té červené zóně, kdy budeme atakovat cenu 2500, kterou jsme atakovali, máme tam ty nový high. A můžeme se opravdu bavit o tom, že se zlato budeme potenciálně někdy mluvit o 3000. Co chci ale říct, a je pro nás důležitý. My jsme si definovali v rámci účtu, a tím, že jsem neobchodoval zlato více jak 2 roky, ta byla tady, ta tam přišla, že jsem otevřel opravdu jakoby co nejmenší možné pozice. To je první pravidlo, pokud jdete do trhu, který jste dlouho neobchodovali, máte, nebo měli byste už mít ten pocit toho, hele, já fakt jako nevím, jak to tam bude vypadat nebo nebude, už jsem tam dlouho nebyl, neznám marži, neznám tohle, to neznám hodnotu kupu. Základ je vždycky dát co nejmenší možná pozice a ideálně nejdřív na demo a teprve poté na reálných účtech. Definovali jsme se, že si tady v tomto pásmu uděláme vlastně 3 shorty, které jsme si rozvrhli. Můžete vidět, že já mám 1 short, 2. short, buy pozici, 2. buy pozici a stop lossy do kladných čísel. To znamená, že když ten trh by teďko se prorážel směrem dolů, já právě zavřu už ty buy pozice s nějakým malým ziskem, tak abych zaplatil náklady, swapy a tak dále a potenciálně ať se blíží těm shortům ideálně. Ale už tady nemám ten 3. short. Co se stalo? Stalo se to, že mezi tím, než my jsme se neviděli na těch webinářích, tak na tom trhu ta 3. short pozice, kterou my jsme si vytvářeli, tak byla, sletěla dolů, jestli se nepětu, tak se nám jednou zavřela v zisku, tak jsme si vytvořili novou. Ta nám zase sletěla dolů, zase jsme, ne, ta se tam tentokrát nezavřela na tom targetu, ten jsme stihli už konečně dát jako mnohem níže, ale stalo se to, že se nám ty pozice zahedžovaly. Tím, jak se zahedžovaly, my jsme si vzali nějaký zisk už na buy pozicích několikrát, i tady pro ty pozice, které tu tady máme, ty 2 spodní. A vlastně jsme akumulovali plusovou hodnotu. V momentě, kdy ten short nám začal se pohybovat a vracet do toho range, tak někde v těchto těch místech se stalo to, že my jsme měli akumulovaný plus na buy pozici k té short pozici, která byla nejvíc. Měl tam nějaké pozitivní swapy, nějaké negativní swapy, v součtu i to bylo pozitivní číslo. A na základě toho to EAčko začalo posouvat takzvaný trailing stop, protože jsem ho neměl vypnutý. Tady máme trailing SL. A v momentě, kdy se právě akumuluju furt do těch plusových a plusových čísel, tak mě se vlastně vůči tomu shortu ta moje zelená zóna, ta hrana toho, kdy jsem v zisku, posouvá nad ten samotný vstup, což znamená, že vlastně díky té reopen pozici a díky tomuhle tomu prudkému pohybu, který tady byl předtím dolů, tak mě se vlastně stalo, že jsem akumuloval nějaký zisky, úplně už jakoby větší a ten robot, to EAčko, začalo posouvat takzvaný stop loss nebo trailing stop za tím pohybem směrem dolů. Ten trh škupnul trošku nahoru, tak jak sám teďko otočil a v podstatě jsme uzavřeli 1 short pozici totálním profitu. Já se na schvál na to zkusím podívat, aby jsme to akumulovali. Celkový profit se swapama, s nákladama a se vším tam byl čistýho 934 korun. Což samozřejmě pro nás není to, co my jsme chtěli a není to tou přidanou hodnotou, ale máme doma 1000, když takhle řeknu blbě, a v podstatě máme tady prostor to, že v rámci toho plánu my jsme si řekli, že uděláme ještě, nebo že budeme mít 3 short pozice. A já teď vlastně přemýšlím a na té 500, co teď jsme, tak si i hraju s myšlenkou, že bych tu short pozici tady udělal. Uvidíme, jestli to uděláme v průběhu tohoto týdne, nebo jestli to uděláme ještě dneska při tom webináři. Klidně mi napište, nechám tohleto rozhodnutí i tak trochu na vás, jestli mám teď tady na té ceně kulatý číslo 2509, teď aktuálně,
tak jestli mám dělat short pozici nebo ne. Za mě v plánu je, já s tím souhlasím. Na druhou stranu, jenom připomenu, když tak mrkněte se na YouTube, na ten z videozáznam, kde jsme mluvili, máme tady nějakou hranu, když to trošku oddálím, tady máme potenciál, kde my se budeme snažit někde v této červené zóně, kdyby ten trh šel furt stál nahoru, otáčet ty pozice, budeme se zbavovat těch short pozic a necháme si tady ty buy pozice. To znamená pro mě, já mám teď aktuálně zabezpečeno, vidím, že mám nastavený stop lossy dokladných, mám dokonce nějaký targety. Tyhle ty targety já už v tenhle ten moment si můžu úplně klidně posouvat třeba na ty 3000, vůbec mě to nějak teď netrápí, ty tam teď jsou pro mě z bezpečnostních důvodů jako takových. Ale stále já přemýšlím a uvažuji nad tím, že ta korekce je ta cesta. Ještě furt jsme neatakovali tuhletu naši černou zónu, kterou tady máme nakreslenou tak jako trochu random, aby jsme jenom pro představu, jako pro naši představu. A já souhlasím s tím, že a i jako jsem odhodlán dát short pozici, kterou tady máme mít a máme ji tam mít a chci jako riskovat to, že když to půjde nahoru, tak se mi to znova zahedže a teprve potom budu překlápět. Mě to vlastně jako nevadí. A ještě s tím kontextem, že už vlastně nějaký zisky máme naakumulovaný, takže jdeme do toho ne s čistou nulou, ale jdeme do toho už s nějakou akumulací i nějaký zisk. Takže ty drawdowny, které tady vidíme, tak nejsou nějak zásadní. Vidíme, že ten jeden drawdown je 2700, druhý je 5300 poté, co ty pozice jsou teď aktuálně ve spreadu. V momentě, kdybych zavřel ty buy pozice s nějakým malým ziskem nebo teď na nějakých targetech lokálních nebo něco takového, tak to zase připíšu k těm budoucím otevřeným ztrátám toho shortu a potenciálně při jakýmkoliv toho pohybu směrem dolů, zase mi ta break even bude u té short pozice mi vyskočí nad ten vstup, to znamená, jako kdyby do těch ztrátových čísel, ale já už tam budu ziskovej od určitý úrovně, od určitý cenový hladiny. A to je právě to kouzlo toho spreadového obchodování, toho hedgingu, že vy vlastně potom vůbec nemusíte cílit k tomu, aby hedžový obchod, ten pár, byl v zisku až poté, co vám to proběhne tou vaší short vstupem cenou, to znamená tou cenou, kde máte short, a můžete vlastně zavídat už v půlce cesty, protože jste naakumulovali buy pozicema, protože jste třeba netrefili ten trh šel úplně proti vám, akumulujete zisk na těch buy pozicích, podíváte se na ten status toho trhu, vidíte, že OK, ten trend, který já jsem tady vůbec nečekal, prostě mi to ulítlo, tak já jsem naakumuloval, teďko vidím tu korekci, už nechci dělat buy pozice, v podstatě mu řeknu, nedělej buy pozice, jenom kdyby to zase šlo proti mě, tak když tak zahedžuj. A vlastně ten pohyb zpětný dolů, tak vy ho nepotřebujete o té velikosti k tomu prvnímu shortu, ale stačí vám prostě úplně podle toho, jak moc jste naakumulovali. Tam je se jako matika, že jo, těch zisků, potenciálně těch nákladů na ty obchody a tak dále. A můžete vlastně přicházet do částky, kdy si vezmete třeba jen půl RRRka v určité otevřené ztrátě. Ano, samozřejmě. Ale vlastně dá se říci, že pokud víte, že na tom trhu tohle to budete dělat a chcete to potom využít na těch 100%, tak vlastně půl RRK to nevezmete. Vezmete se vždycky několikrát víc nebo mnohem větší pohyby v tomhle tom směru. Tak, vidíme, že mě se otevřel i další short na tom DAXu. Vidíme, že se nám količku trošičku akumuluje do zisku. A teď už nám skočil buy do ztráty. Já vezmu na Bombaji, na tom DAXu, jsem vzal teďko zisk. Tak, můžeme zase vidět ty světlé modré čáry. Můžeme vidět, že ten short se mi nastavil ten target hned asi na tady tu žlutou čáru, o který mluvím. Já si ji posunu. Kam já si ji posunu? Posuneme si to na stejný číslo, ať se mi to zavře zároveň. Takže vlastně, já bych to zkusil. Tady máme za ceny. 18449, 18450. Jasně. A já jsem nastavil target na 18452, takže tam dáme 455, 450,6, kolik je spread. Máme celých 8,9, takže skoro 400, tak dáme 451,1 rovnou, tak mám zaokrouhleno. Takže upravíme a to samý uděláme na té druhé pozici. Jo, můžeme vidět, že zatím teda nám to stále leze nahoru.
Tak, upravím, srovnal jsem ty targety a máme srovnaný. Uvidíme, co nám ten trh přinese, jestli se nám tady v tom range udrží nebo neudrží, případně jestli budeme otáčet směr nahoru. Kdyby jsme otáčeli, tak mě stačí vlastně open re-entry, nemusím čekat na tady ten drawdown, který by se mi tady načetl, jenom vlastně nám open re-entry a můžeme to intradenně teda pohybovat se nebo atakovat tu hranici 500 a jít nahoru. K tomu zlatu, nějaké dotazy, nějaké přání? Vidíme, že stříbro máme na tom supportu, zapadá na rezistenci, bývalý support. Ropa se nám pohybuje v tom našem pásmu, jako jsme 74-127. Pamatuju si, že někdo mi tady psal, že shortuje, hezky se to povedlo, gratuluju. Pomohly tomu ty, ty fundamenty, jako kdybyste je předvídala. Máme tady dolarový index, ten se nám vrací právě na hodnoty toho supportu. Tady pozor, tady opravdu máme spoustu prostoru, aby nám kdekoliv začal korigovat, tím pádem by nám otřáslo s těmi trhy. Máme tady USDPI, ten nám krásně teda začal mít nový trend. Na týdenním grafu vidíme neskutečný průlom dolů, lehká korekce a zpátky do toho směru. Tady ještě týdenní graf. Můžeme vidět, že tam je ten pík úplně stejný. To jsou prostě ty fundamenty. Ta Amerika, jak s tím zahybala a zpátky. A můžeme potenciálně se bavit o tom, že by to mohlo pokračovat v tom sestupu. Uvidíme, co ten DAX, jestli to taky chtí. A zase, nahrává tomu i to, že blížíme se tím ATHčkům, to SMPčko, ty ATHčka tam, může se to odrazit, může to prorazit u Janový a zase ta korekce a bude to krásně vycházet. Máme tady Eurocard, tady jsme krásně na rezistenci, na který to reagovalo, máme tady předchozí uptrend, trošičku se nám to tady rangeuje, uvidíme, jestli to je po nějakou chvíli doprava, ale za mě ten potenciál směrem dolů tam je, samozřejmě bacha na fundamenty, aby s tím nezahýbali. Austrál, Novozélandián, tady máme týdenní graf, H4, máme tady hezký pohyb teďko dolů, bacha na ten support, který tady nakreslený, v podstatě jsme na něm, možná to jsou targety nebo nějaký TP1. Pojďme se podívat na Teslu, Teslu máme zpátky za 222, bohužel, jak jsme o ní zkrátka pobavili, já jsem za 191 nenakoupil, nestihnul jsem do toho nastoupit, věřil jsem tomu průvanu dolů, tak jak se o tom bavím od začátku, že jsem věřil, že ty trhy půjdou mnohem níž, tak ještě nešly, ale třeba přijdou. Euro.cz, týdenní graf, krásná reakce na tý rezistenci, za mě úplně jak z učebnice. Uvidíme, jestli se dá na ní reflektovat ještě v příštích dnech, pokud by tam jakoby byl nějaký prudší pohyb směrem nahoru, tak bych možná polemizoval, OK, pojďme se podívat mnohem vejš. Je tam ta síla, je tam jako ta možnost. Kanaďan Švýcar opět nám prorazí ten support, který tady máme nakreslený. Docela výrazně, brutálním způsobem. Můžeme vidět, že tady vytvořil vlastně nový support. Můžeme si tady rovnou vytvořit do budoucna takhle chlíbeček. Děláme si to čistě jen uzoučky, aby jsme měli vlastně zachycený ten krok. Je to zajímavá situace, vrátili jsme se zpátky, dokonce jsme prorazili ten support, byl předchozí teď rezistenci, jsme v ní, ten trh se může rozhodnout nahoru i dolů a v podstatě tady máme nový prostor. A za mě tady zase, pokud byste třeba vstupovali do toho buy na tom supportu, protože jako byl tam očividný, tak ten hedging by vám pomohl v případě toho průrazu, že byste využili ten potenciál někam směrem dolů, naakumulovali ty zisky a poté vlastně byste potenciálně tu buy pozici zavírali za nulu, vysloveně nad tou cenou vstupu jako takovou, nebo třeba za nějakou menší ztrátu, ale i tak v celkově v tom obchodě se ziskem. USD Švýcar, zlato a ropa. To jsme všechno probrali. Pojďme se teď věnovat to vašim přání. Na té ropě tady můžeme vidět, jak jsme se nakreslili ten support. Krásně se to tomu blíží. Opravdu si myslím, že to tam může už i dojít. Ještě je to 4,2 body dolů. No, 1,5 bodu dolů, ale je to pohyb, který zase může být dost drsný. Jsme zpátky na tom DAXu. Můžeme vidět, že zatím máme černou svíčku. Pojďme se podívat, co nám ukazuje, ale M5. M5 nám taky ukazuje zatím jednu. No pardon, to jsme možná být celou dobu na M5. Ukazuje nám jednu černou svíčku, můžeme vidět, že zatím neprorazili jsme, ale
Je tady krásný prostor, když se podíváme na tady ty dlouhý knoty a na ten vlastně trend těch zelených. Tady byla nějaká korekcička, tady máme nějaký low. Pokud bychom prorazili, následující low je až zde od nějakých 13 bodů níž oproti tomu low předchozí svíčky, než je teď. A pak je opravdu krásný prostor, opravdu až dolů k těm targetům. A můžeme se teda potenciálně bavit o tom, že pokud by tohleto nastalo, to, co tady popisu, jsme v tom range a můžeme tam vlastně využít ten potenciál. Na druhou stranu v tom range může kdykoliv, já ani jsem se nedíval, jestli jsme nějaký fundamenty, může se stát, že přijde nějaký fundament, otočí vám to a bude vám chtít sebrat nebo jakoby otočit ten směr, takže vždycky byste si měli hlídat v případě těch shortů, které jsou nahoře, byste si měli hlídat ty high ceny, jestli se tam něco neděje, jestli se tam jakoby, a to se může stát během minut, ne vteřin, může ten trh prudce otočit a vyrazit směrem nahoru. Typicky ty časy jsou v Evropě kolem 11. našeho času a 10. občas se tam jako tohleto povede. Nám se blíží teda webinář už ke konci, máme 9.51. Pojďme si teda slíbit, že se podíváme na tady ty pozice v příštím webináři, příští týden. Můžeme vidět, že aktuálně tam mám nějaký otevřený zisk, mám tam ale nějakou otevřenou ztrátu, celkově to dělá jako nějaký číslo. Překvůlku tam bylo, jestli se nepletu, nějakých 10 000 otevřená ztráta, s tím, že tam mám dva shorty. V momentě, kdyby nám to ale otáčelo směrem nahoru, budu to hedžovat, máme plán 18 550, jsem říkal 560, něco takového, a zároveň ale máme plán aktuální, který teď držíme pro ty short pozice, a to je těch 18 450 plus minus 451, si myslím, že jsme dávali právě kvůli spreadu a kvůli volatilitě, aby nám ty targety to opravdu vzalo. Nechci tam být hamižný, nechci vlastně z toho high, který nám teď vytvořilo, tak ten pojem k tomu targetu je 41 bodů. Já si myslím, že v rámci denní volatility to je úplně v pohodě, kdyby tam byl ten range. V momentě, kdyby jsme se bavili o tom, že by tam byl uptrend, tak naopak si jdeme k těm high, no potenciálním high v rámci toho dne, v rámci nějaké průměrné volatility. I ty volatility, které jsme teď třeba v posledních dnech viděli, kdy se nám to vracelo z té obrovské korekce. Já vám všem teda děkuju za pozornost, děkuju, že jste sledovali. Budu se na vás ještě příště. Pokud se díváte z záznamu, určitě napište do komentářů jakékoliv vaše dotazy či přání, nebo co byste příště chtěli probrat. Dejte tlačítko odběr a budu se na vás těšit. Každopádně teď máme průraz té předchozí svíčky. Já teda doufám, že se nám to povede a uvidíme od teď tí ceny 30 bodů dolů. Co to prodax je? To skoro nic není. Budu se na vás těšit příště. Mějte se krásně. Na videu. Na shledanou.